povím vám příběh, který se stal, jak Lord Rohlík své jméno získal. Byl skoro večer, chladný jak ďas, když v tom přišel večeře čas. Hladov byl člověk, který Tomášem se zval, však rodič svědomitý mu jídlo přichystal. Cože? Zahřmělo světem, již existuje hráč s tímto jménem. Nešťastný Tomáš do křesla se svez, z toho, že ho někdo takhle nechutně převez. To je tak nefér, hro, už mě nes... Hlavou do klávesnice mlátil, když v tomu strašlivý hlad sklátil. Všiml si pak chutné krmě a nálada se mu zvedla strmě. Rohlík tam byl v obležení a Tomáš z toho byl rozněžnělý. Hladový se po něm divoce vrhnul, když v tom nápad mu do hlavy dost drze vpadnul. Tento pokrm je tak fajn, že na jeho počest jako Rohlík budu znám. Zadal tak jméno vysněné, pouhé Rohlík mu však přišlo úsměvné. Co budu dělat, Rohlík je na nic. Co kdyby z něj byl, ale šlechtic. Sir, kníže, anebo Cézar, Tomáš si zase chytal jen zmar. Heuréka, zařval a do okýnka jméno zadal. Vše bylo v pořádku a jméno prošlo, a tak jméno Lord Rohlík do dějin poprvé vešlo. Hloupou hru už zavál čas, ale Lord Rohlík se objevil právě včas. Videa točí stále dál a již dost lidí na ně přilákal. A to je ten příběh, který se opravdu stal, o tom, jak Lorda Rohlíka osud dohromady dal.